Ahoj lidi, tady je Cernrec a já vás vítám u mého nového videa, je to z Speedrun 4, jestli se nepletu. A v této hře máte tady běhat prostě parkour, takhle se tady můžete jít. Prostě doběhnout na konec. Doufám, že jsem to vysvětlil dobře, akorát jsem jenom řekl doběhnout na konec. Ale není to zas tak lehký. Jo, přesně to parkour hashtag tady a ta hudba. No. Fail, no. Tak co říct, no. Moc mě to nejde na počítači. Tak teď jsem málem umřel. Teď jsem se úplně držel úplně zuby. Pomoc úplně. Jo. Ale teďka se nám zatím daří, jakože nevím sice, jak tohle mám komentovat tuto hru, ale... Pardon. Kam vás zase na druhém levelu, ne, ale... Teď to dáme. A dáme to rychle. Já vám říkám, že to se mně akorát nepovedlo, protože... No, prostě... Teď takový... Já se úplně píštím, já se úplně bojím, protože já se nechci zaseknout na druhým levelu. Dobrý, minuta 1 to trvalo. A tady tahle hudba, když jsem to dříve hrával, tak tahle mě úplně triggerovala. Co říct na tu hudbu? Nevím prostě. Hudba úplně dobrá, ale teda když jsem to dříve hrával na tablet, tak to teda bývalo horší, jakože na počítači je to docela lehký. A to jsem si myslel, že jsem na počítači horší. Ale OK. Ale znám jeden level, kterýho jsem se zasekl, už jsem dál nedošel, nějakých 25. Ale to fakt, to už pak nejde. Kámo! Hej, ale dáváme si to? Já se teďka úplně soustředím. Hej, ale já to takový normálně... Teď toto už jsme dali... Teďka, jestli to dáme, tak to bude už třetí mapa, co jsme dali bez úmrtí. Bez úmrtí, no, jako. Tvogo! Stref! No, dobrý. No, tak teď toto nedáme. Už byl z úmrtí, protože tahle mi nikdy nešla. A zase je to úplně... Jako... Tady tahle taky hudba, jako... Mohli tam dát nějakou lepší hudbu, ale ne, oni tam musí takový prostě, no... Sami víte, co tam je za hudbu? Ježiš, Maria! Jako... Ježiši, to je taková... Tak tady tato hudba. Na tady tohle video, kdo se dívá, tak asi soucítí se mnou. Prosím. Já už to musím doběhnout. Já nechci umřít na této mapě, protože to tak triggeruje. Já nebudu radši moc blbnout, já teďka úplně... ta hudba, fakt jako. Kdybyste viděli, jak se usmívám, tak to by... Jste asi věděli, proč se mě ta hudba nezdá moc dobrá.
Fakt jako. To je skoro úplně stejný. I když je to úplně jinačí. Ne, že by se mě to líbilo, ale... Co jinýho tady mám dělat? Hej, já jsem si myslel, že doskáčeme třeba jenom do 4. levelu, my jsme tak daleko. What? My to skoro všechno dáváme na první pokus jenom. Druhou jsme dali, pak nedali jakože na první pokus, pak 5. A jinak žádnou, myslím. A možná ještě tu první. Jako ta hudba fakt zní divně. Ta hudba. To jako normálně asi připadám, jako kdybych byl v nějaké, já nevím, v Indii třeba. Nevím proč zrovna v Indii, ale to je jedno. Prostě představ si, že jsem v Indii, mě to tak připadá úplně. Komu to tak připadá, tak ať napíše do komentářů, že si to připadá, jako kdyby byl v Indii, nebo prostě v nějaké takové té zemi, já nevím. Třeba u Arabů prostě takový to, jak dělají. Prostě, nevím. To normálně. Tak tady se zaseknu asi. Ani nevím, v jakým jsem. Teďka to, co jsem dělal za zvuky, jako když zpívám v hudebce. Nebo alespoň to mi říká můj kamarád, že takhle zpívám. Ale, že bychom už byli na konci? Ne, nejsme. Ale už to tak vypadalo. Dobrý. K této hudbě se radši ani nebudu vyjadřovat. Co to je za hudbu? Já nevím proč, ale mně to připadá, jako kdybych... A to vůbec není pirátský, nebo doufám, že to má být doufám, že to nemá být pirátský, ale asi když vidím ty dělá tady takový ty lodě, tak to mě podle mě vůbec to tam nepasuje. To tam měl dělat třeba nějaký nebo něco takovýho, nebo ruskou hymnu. Třeba. Jenže to by tam museli být vojáci, tak nic. Já nevím, Piráti z Karibiku třeba takový ty hudby. Ale ne tady tuto. To fakt, já jsem si nejdřív myslel, že jsme třeba v nějakých svět dětí normálně. Tam jsme u Pirátů. Tak jako. Ježiš, tak co to. Ej. Tady tahle. Tady toto mě přijde docela divný, protože mám obrazovku takovou. Ale jo. Jo, tady jsou asi nějaký hvězdičky, nebo... Nevím, ale tohle asi bude poslední level, co asi ani nestihneme. Tak to už se rovnou můžu rozloučit, no. Ne, anebo víte co, ještě jednou to vyzkoušíme, chápete? Pan profík si to jde ještě naposledy vyzkoušet. Takže, rovnou se můžu rozhodčit takový. Pokud se vám tady tohle video líbilo, můžete tam mrsknout like, taky můžete tam dát odběr, taky krásný komentář, jak říká Irach, a můžete tohle video sdílet na všech možných sociálních sítích. A mě nezbývá nic jiného, abych se s vámi loučil. Ahoj!